Areál výstaviště PVA Expo Praha bude druhý říjnový víkend patřit dětem. A to malým, velkým, ale i těm, které se teprve chystají na svět. Proběhne tu totiž další ročník tria veletrhů For Toys, For Games a For Babies. Co vše na vás čeká? Na to se zeptáme ředitelky obchodního týmu magistry Aleny Vrátné. Pěkný den, paní ředitelko. Kdy podzimní veletrhy pro celou rodinu proběhnou? Veletrhy For Toys, For Babies a For Games proběhnou od 8. do 11. října na výstavišti v Letňanech a budou probíhat ve čtvrtek a v pátek od 10 do 18 hodin, v sobotu od 9 do 18 hodin a v neděli je zkrácená otvírací doba od 9 do pouhých 16 hodin. A co všechno tady na výstavišti na návštěvníky čeká? Určitě na návštěvníky čeká spousta zábavy, na veletrhu For Babies návštěvníci najdou inspiraci pro nastávající rodiče, vybavení pro miminka, kočárky, autosedačky, různé elektronické a bezpečnostní doplňky a v neposlední řadě dětské oblečení. A na co se mohou těšit ty větší děti, dejme tomu? Větší děti by určitě měly navštívit veletrhy For Toys a For Games. Na For Toys vystavovatelé chystají různé hrací plochy pro malé návštěvníky a na veletrhu For Games potom to budou hrací konzole, videohry a spousta interaktivní zábavy. Určitě máte připraveny nějaké novinky. Tak v rámci veletrhu For Games bude novinkou účast moderátorů pořadu Replay, kteří budou účastni po celé 4 dny veletrhu. Samozřejmě v sobotu potom proběhne Replay Fun Day. Chystáme nové doprovodné programy, bude to skákací městečko, kde bude celá hala obsazená skákadly pro malé i velké návštěvníky. A potom to bude v neděli tanková bitva, která proběhne v rámci veletrhu Model Hobby, což je náš souběžný veletrh.